Ale to byl skok, vole, kde máš 30 cm rezervu, vole. Ty to pak ukážu na tom videu. Se na první rameno dlatě. Dneska nejhezčí. Dobrý to je. Pevnější, ostřejší švihový kolen. A dej si to stopu dozadu. Pěkně si tam polož do té ruky.
Jo, pak už nic není prostě. No, to měla minule. No. Dimáku, dej to o stopu a půl blíž, pojď. A zvedni to. Pojdeme, pojď. Dobře, no, tak se nedá nic dělat. Tak jo, mějte se, naschle. Naschle. Jo. Je to daleko, Dimo.